Takhle vypadá řez, když se poobědvá nebo posvačí. Vidíte, že drtič odpadů zvládne vlastně veškerý organický odpad, tady celou hrušku z slupky z ovoce. Navíc slupky z ovoce, když přidáte kostky ledu, tak vám ten drtič krásně pročistí a samozřejmě i provoní. Drtit můžeme i sáčky čajové, ale pozor, vždycky musíme odstranit provázky. A samozřejmě do drtiče mohou přijít i papírové ubrousky. Abyste mohli drtič použít, je vždycky důležité nejdříve zapnout vodu. Používá se voda studená, aby případné tuky nezůstaly nalepené a odešly vlastně s tím proudem té studené vody pryč. Na sepnutí drtiče nejjednodušší pneumatické tlačítko, a drtím. Že si drtič poradil i s kuřecími kostmi a tady potom můžeme to zkontrolovat, že je opravdu všechno podrcené a nic nám tam nezůstalo.